Je to naplnění polystyrenového políčka. Naším hlavním úkolem jako horské služby je toho člověka z toho svahu, nebojte se, všichni se na to dostanete. Z toho svahu stáhnout. A teď ho musíme nějak naložit, šetrně, nechá na tu nohu. Já ho naložím. A řeknu jak na to. A koukejte se. Tak, hele. Opřu minimálně 2-3 dobrovolníky, který mu vezmou. Já budu takhle. Ještě k Šimonkovi, tak? Já mu posadím, tak? Vy mu tam ty nohy dáte, nepatrně na ty nohy. Jsi zraněné jedno, jo? Takže tam na něj půjdeš. Dobrý. Tak. Pomáhat. A jo, nevyklopíte. Ne, hele, zase na tři. Tak tři, dva, jedna, teď. A za mnou, pojďte. Tak, jo, nevyklopíte, nesmí to opustit. Já budu hodně zaukopit. Tak, a pomalu pokládáme. Pomalinku.